Vážení přátelé, kdybyste neměli nic proti tomu, pojďte povstaňte. Legendárné nestarnouce hity 3, 4 aj veselé historky zo života. Chyť ma tu, chyť ma, chyť mi, Ondrejko. S Jozefom Lauferom. Já si pamatuju, jednou na Kubě jsem se potápěl s takovou jednou potápěčkou. A Kristýnou. Takže špac, trojka. Ty si mala trojku zo zpěvu? Že dievčata s trojkami to dotiahli ďaleko ďalej jako dievčata s jednotkami. Všetko, čo mám rád. V piatok o 20.35 na Jojke.